Zdravíčko všichni, Playzone podcast pokračuje svým dalším dílem. Minule jsme tady trošku experimentovali, bylo nás méně, ale vrátíme se trošku ke klasice, kterou jste měli rádi, budeme tu totiž ve čtyřech. Pojďme si tedy představit, kdo tu se mnou dneska bude. Já jsem Huhy a chybět nebude můj spolumoderátor Tučňák. Čau čau. Dneska se budeme zabývat reprezentacemi a národními týmy, jestli mají své místo v e-sportu a tak podobně, takže k tomu jsme si pozvali tady společně dva hosty, Jirku Pacovského z České asociace e-sportu. Ahoj všichni. A druhým hostem bude Michal Leckr-Kadlíček, aktuálně hráč týmu No Limit Gaming a kapitán české repre v CSGO. Zdravím všechny. Hned taková lehká vykopávací otázka na úvod. Zatím máš za sebou pár zápasů, Lekre, za českou repre, asi tvoje první, pokud se nepletu. Jaký je to pocit hrát za českou reprezentaci? Je to určitě velká čest hrát za tuhle českou reprezentaci a je to určitě něco skvělého se takhle zkusit mimo vlastně hrát ten tým, hrát plně v české sestavě a zkoušet bojovat proti těmto evropským týmům, které taky mají víceméně takovou náhodnější sestavu, nejsou to týmy víceméně ve hodně případech a je to pro mě taková velká čest hrát za českou reprezentaci, vždycky jsem nějak si tohle přál. Myslíš si, že to takový nějaký tvůj pohled, který máš, je to nějaká taková ta většina, nebo si myslíš, že to v dnešní době už nějaké té minoritě vzhledem k tomu, když právě vidíš ty sestavy, nevím, třeba Ukrajiny, která má silné hráče, ale relativně nikoho tam neznáš? No, tak jelikož momentálně teďka se hraje ten turnaj, který je spíše takový charitativní, tak tam nemají ty reprezentace ty nejsilnější sestavy kvůli tomu, že hodně těch profesionálních hráčů prostě čistě na to nemá čas a nebudou asi hrát tak víceméně za nic. Teďka tento evropský turnaj je takhle, jak jsem říkal, charitativní a je to spíš jenom o tom, aby se sešli ty hráči v této krizi a byli doma a zahráli si mezi sebou, ale už je tam nějaký ten náznak toho, že doufám, že se s tou vybuduje časem i nějaký oficiální evropský šampionát. Jirko, jaký ty na to máš pohled? Ty si trošku za oponou sleduješ, to spíše domlouváš věci. Jak vnímáš celkově tady ten přístup, ten pohled na tyhle reprezentační klání? Pohled v rámci té naší sportové komunity je takový, že výsledku by asi ani ty reprezentace nebyly potřeba. Vlastně to je taková věc, která se tady dlouhodobě drží, že vlastně týmy jsou povětšinou tvoření hráčema z jedné země. Na druhou stranu je to vidět právě tady toho turné, že i sledovanost je docela vysoká, což ale můžeme zároveň přičítat i té covid situaci. Na druhou stranu tím, jak se nehrajou žádný sporty, tak si myslím si, že zrovna e-sport by mohl nabídnout ten potenciál do budoucna vytvořit pravidelný, stabilní reprezentační turné, který nabídnou nejenom fanouškům, ale třeba sázkařům možnosti si prostě užít ty reprezentační zápasy. Takže já si myslím, že určitě by něco takového mělo vzniknout a mělo by to nějak fungovat na dlouhodobější bázi. Vnímáš třeba během těch let, vzhledem tomu, že už máš něco za sebou, nějaký, řekněme, posun, vzhledem k tomu, že tady byly třeba 10-13 roků zpátky velké české i slovenské úspěchy, vnímáš to nějak? Nějaký ten pohled na celou tuhle situaci kolem národních týmů, že se nějakým způsobem mění, nebo je to víceméně podobné? No já si spíš myslím, že tím, jak padlo World Cyber Games, vlastně ESVC v Paříži už se nekoná, tak vlastně jediný turnaj, který zbyl, nebo který jako se snažil navázat na všechny ty aktivity, bylo to WESG, to World Electronic Sports Games. To myslím asi 2 roky, nebo 2,5, nebo 3 roky zpátky, kdy se snažili ty reprezentační týmy znovu oživit. Ale ono vlastně je to vidět, že profesionální scénu utváří především soukromíci, jako ESL, DreamHack, E-League v Americe, případně to je Riot, který si dělá svoje vlastní jako turné. A já si myslím, že dokud do toho třeba nevstoupí zrovna třeba ten Riot, že přinese vedle Mid-Season Invitational nějaký reprezentační turnaj, tak ta reprezentační scéna bude především o těch amatérech jako takových. Tohle je třeba zajímavé v Overwatchi, že tam vedle vlastně ligy jako takové vzniklo nové oficiální World Cup, kde prostě těch, myslím, 8 nejlepších států bojuje proti sobě a tu sledovanost to má prostě snad i větší než ta velká liga. Jo, to určitě, protože v výsledku tu ligu ona je hodně orientovaná na ten americký trh, tímco ten World Cup jako takovej prostě cílí i na ty Číňany, na ty Korejce a tohle to.
ale já si myslím, že třeba zrovna ten Overwatch World Cup je zrovna věc, se kterou bych nechtěl jako nějaký vystavovat a ukazovat, že je to jako ta dobrá varianta, jo? Protože ono sice ten první ročník bylo, že bylo možnost se prostě kvalifikovat hrou, tím, že se prostě jako kvalifikuješ přes hru, to jsme měli i český a slovenský tým, ale pak v těch dalších letech se vlastně volili ty týmy, který si tu hru, nebo si ten World Cup zahrajou tím, že vlastně musel si mít, tuším, nějak jako celá země odehraných několik x počet zápasů a zároveň jsi musel i něco na sociálních sítích jako mít, abys vlastně mohl prokázat, že ta země je reprezentativní a mohla by si zahrát ten World Cup. A to mně nepřijde prostě správně. Když už má prostě být World Cup nebo nějaký turnaj, tak by tam měla být prostě možnost pro všechny. Jako je to třeba teďkom vlastně to, co teďkom tady vytváří ta e-sportová federace, která vlastně nabídla ty sloty všem zemím, který jsou v té e-sportové federaci. A kdo si chce zahrát, tak prostě jenom napište a uděláme z toho velký turnaj. Tak ono je to víceméně jako třeba ve fotbale, že jo? Kde se může na mistrovství světa dostat, já nevím, kolik desítek států. A šanci má každý stejnou, ať hraješ jakýkoliv týr, prostě ať si Azerbajdžán a dostáváš 0-10 každý zápas, tak no, vždycky nějaká šance je a je to i motivace, že se třeba jednou můžeš zahrát třeba proti německému výběru a ačkoliv dostaneš klepec, tak je to prostě worth. To je to stejné, jak když se prostě zúčastníš třeba nějaké kvaldy, já nevím, na major, třeba tohle, které můžeš říct třeba ty, že jestli se ti někde tak to povedlo. I když potkáš někde Fnatic nebo takový tier 1 tým, dostaneš od nich klepec, tak je to stejně zážitek. Samozřejmě, tohle je úplná pravda a víceméně většina těchto low tier týmů, který ještě nemají na tu top evropskou světovou scénu, tak tyhle open kvalifikace na ty majory, na ty dreamhacky, tak mnoho týmu to ani nehraje s tím, že si bude myslet, že postoupí do toho samotného turné, nebo že postoupí dál. Oni tam jdou a snaží se, jako kdyby doufají v to, že vyhledají nějaký lepší tým, který může předat ty zkušenosti. Takže i takhle tyhle open kvalifikace takovýmto stylem víceméně fungují, že i ty nižší týmy, ty horší týmy si prostě rádi zahrajou proti těm lepším, předají jim zkušenosti, uvidí svoje vlastní chyby a kvůli tomu se konají ty open kvalifikace a je to vážně super vlastně takhle hrát. Ale dá se to nějakým způsobem přirovnat, kdyby si vzal, já nevím, že bude reprezentační velkolepé klání, jako bylo v nějak, nevím, kolik je to rok 2016, jak se konalo, nevím, pod jakou hlavičkou, myslím, E-Fragu to bylo. Takže kdyby, já nevím, byla repre, dánská repre, třeba Full Astralis, hráli by se tam jako Češi, tak pořád je to prostě velká příležitost, že jo? Dá se to přirovnat, ne? Určitě, dá se to takhle přirovnat a jak říkáš, podle mě taky tady chybí na této CSGO scéně tyhle World Championship nebo European Championship. Ono, jak jsme se teďka o tom tady bavili, tak naposledy byl ten E-Frag, to bylo tak 4 roky dozadu, se něco tak snažilo a pak bylo to WESG, ale to se oni snažili to nějak napodobit. Tam se mohlo přihlásit víceméně každý a podmínka byla, že musí mít stejnou národnost. A pak se to upravovalo, pak myslím i v jednom ročníku nemusela být stejná národnost a už to směřovalo více k těm normálním turnajům jako Dreamhack a podobně a podobně. A vím, že i v tom WESG bylo třeba pravidlo, že nemůžou být hráči ze stejného týmu, že třeba můžou být maximálně dva hráči ze stejného týmu v jednom tom ročníku, tudíž to bylo hnedka takový lepší. Já si to pamatuju, že tam myslím Argentina se dostala až někam do finále a prohrála proti Turecku a myslím si, že tam Xantares právě že vyhrál ten World Championship a tohle podle mě tady chybí. Nějaký takový ten turnaj pro ty všechny země a mělo by to určitě velký úspěch, mělo by to určitě velký hype, protože každý divák se tady dívá na Astralis, dívá se tady na North, jeden má rád Astralis, druhý má rád North, třetí má rád Optic, ale co kdyby se to všechno spojilo spolu? To by mohlo být určitě něco skvělého a diváci by si to určitě užívali tak stejně jako i hráči. No tady je právě potom ta otázka, no, do jaké míry by to muselo opravdu vzniknout oficiálně a mít to nějakou prostě honosnou value, že by opravdu ty týmy do toho něco investovali a nevzali to jako mix, že si spolu zahrají dvě mapy a pak jdou rovnou hrát turnaj. Jestli vůbec něco takového opravdu je jako reálné vytvořit, nevím, v rámci nějaké pauzy třeba v turnajovém okruhu nebo něco takového. To je taková těžká otázka. Jako já si myslím, že tohle nebude moc reálný kvůli těm hráčům, protože většina hráčů má fakt nastakovaný schedule a tam bych viděl spíš něco jako třeba, aby se udělalo pravidlo, že tři hráči z jednoho týmu můžou být maximálně v jednom prostě tom reprezentačním týmu, tudíž by to neubralo tolik na kvalitě, protože už by hráči byli sehraní a podle mě by to vůbec ani nevadilo, kdyby ti hráči jako spolu neměli tolik natrénovaný, protože pak se tam pozná ten čistý skill těch hráčů v těch situacích, když
jdou do týmu a nejsou spolu sehraní a jdou a nastupují proti dalšímu týmu. Tak to je takový něco jiného, než když se tady Astralis zavřou do svého gaming houseu na 2 měsíce a potrénují si všechny věci, tak budou mít určitě nějaký větší náskok než ostatní týmy. Takže viděl bych to reálným takhle, ale neviděl bych jako reálný, že by se dalo natrénovat přímo v ta reprezentace, by mohla spolu trénovat nějakou delší dobu, jelikož e-sport funguje jinak než normální sporty, tady se do toho investuje mnoho času. Jirko, ty jsi tam něco chtěl říct předtím? Jo, já jsem jenom chtěl dodat, že vlastně úplně původní myšlenka tady toho evropského šampionátu, co právě Lekar teď hraje s klukama, tak byla, že vlastně z jednoho týmu bude maximálně 1 až 2 hráči a nikdo jiný. Ale nakonec se z toho muselo právě kvůli těm schedulům, který hráči mají, tak se muselo trošku od toho ustoupit. No. Dobře, já možná půjdu trošku proti tomu, protože kdybychom si tady řekli nějaký scénář, že by ty reprezentační klány by se dostali opravdu na nějakou tu, neřekl bych tier 1 scénu, ale prostě dostali by se to do popředí, byl by nějaký šampionát o $1 milion, nebo nebo že třeba olympiáda fakt jako těch národnostních týmů, národních týmů, tak jestli potom naopak není svým způsobem správnější, kdyby opravdu tam mohl hrát opravdu ten nejlepší výběr, stejně jak prostě ve fotbale tím může hrát Česká 11, dejme tomu třeba celá ze Slavie, ačkoliv se to úplně nedá jako porovnat, tak by i ve sportu prostě opravdu té kvalitě, kdyby to byla fakt jako olympiáda, tak víceméně jestli by nebylo správné, že tam bude 5 Dánů z Astralis, 5 Švédů z Fnatic třeba nebo takhle. To už by podle mýho... To by podle mě záleželo i na tom, vlastně, jak by to ten organizátor postavil. Pokud si pamatuju, tak právě to WESG, to jak právě mluvil Lekr, tak tam to bylo nastavené tak, že vlastně do té kvalifikace se byla jako lokální kvalifikace a do té kvalifikace se mohl kdokoliv zapojit s tím, že prostě vítěz jel reprezentovat Česko pak na ten, jako, ten finální turnaj. Myslím si, že kdyby lamentuju, jen tak jako přemýšlím, že kdyby teďkon vznikla v rámci prostě e-sportový světový federace turnaj v Counter-Strikeu, tak oni rozhodnou o tom, aby si ten tým vlastně, aby si ta asociace rozhodla, jak postaví ten tým. Lokálně nejférovější variantou je, že by měla vzniknout nějaká kvalifikace, z níž by vyšel právě ten tým, který by vyhrál, tak by byl reprezentantem. Na druhou stranu, to, co tady teďkon třeba strašně jako pušou na Slovensku, je, že existuje nějaký národní trenér a hokejový svaz v Česku. A ten vybírá společně s jedním kapitánem hráče, se kterým bude hrát. Což vlastně kopíruje i situaci u nás v Česku, kde já jsem právě přišel za Michalem a zeptal se ho, jestli by dokázal složit ten český tým. Já právě narážím svým způsobem právě na to WSG, kde byly nějaké výběry, jestli třeba Rusko, Ukrajina, tak prostě se složit různé ty mixy, vzhledem tomu, že právě třeba tyhle dva národy se promíchávají, ale současně tam prostě hráli Norv, Heroic, Movistar Riders a tak podobně. Jakože, jestli prostě fakt, třeba Lekra, nevím, jestli na to třeba nemáš ty jiný pohled, jestli opravdu, pokud by něco mělo jít opravdu na tu velkou kvalitu, samozřejmě dobře, i ve fotbale, v hokeji spolu trénuje prostě daná repre tam měsíc před šampionátem, dejme tomu. Ale jestli něco takového by třeba i globálně prostě nemohlo pozvednout ten e-sport, kdyby opravdu prostě taková ta národnostní rovina, víš jak? Dalo by se to, ale tam je takový problém, že teďka už je čím dál víc větším trendem mít ty čistě European line-upy, nemít z jedné země ten line-up, takže určitě by se něco takového dalo, ale kdyby to by vypadalo jak normální třeba nějaký Dreamhack, normálně jak nějaký ESL, to by vypadalo ten World Championship. Jenom by se Astralis nejmenovali Astralis, ale jmenovali by se Dánsko. A možná by to i ubralo na kvalitě, protože třeba některé týmy nemají full sestavu z jedné národnosti, třeba Navi, ti mají tam Rusáky a mají tam ještě Ukrajince. Takže ti nemají ten line-up, který by mohli konkurovat Astralis. A když tady se pak postaví nějaký takový mixy a postaví se proti Astralis, který budou reprezentovat Dánsko, tak pak to bude strašně jednoduchý pro ty týmy, které už jsou spolu sehraní, a když nastoupí pak proti ním nějaký týmy, které nebudou spolu tolik sehraní. Takže to bych viděl možná jako takový nějaký problém, že byla by tam ta možnost, že prostě nastoupí Dánsko ve full Astralis sestavě a pak nastoupí Rusko, kde budou mít 2 z Navi a budou mít 2 ještě z nějakého jiného CIS týmu a podobně. Ono to, Jirko, možná trošku se vrací k tomu, co jsi říkal na začátku, vlastně
ten esportový sektor, jak je prostě víceméně soukromý, ti vývojáři si všechno dělají sami. Tak oni by sami asi ani nechtěli prostě, aby se nějaký turnaj dostal, že jo, nad, já nevím, neříkám nad major, ale prostě na takovou tu vysokou úroveň, aby to mělo tu prestiž, i když je to prostě olympiáda, ale ať už jde jo. O Valve nebo cokoliv, tak to asi chtít by jako nechtěli. Jo, to určitě, já si jenom myslím, že vlastně, Lekr to tady hezky řekl, ta CSková scéna, a ono ve výsledku je to třeba i v Dotě hodně vidět, a je to i prostě v tom League of Legends, ty týmy jsou čím dál tím víc rozmělněný, to znamená, není to už jeden tým z jedné zemní země, můžeme se třeba OG prostě v CSku, FaZe, Nipka v Dotě, že jo, jakýkoliv LEC tým je složený na několika národností, a já si myslím, že to vlastně třeba Riot k tomu dospěje letos nebo příští rok, ten zbytek prostě k tomu dospěje až v té době, kdy vlastně pocítí, že je tady nějaký hlad po těch reprezentacích. Otázkou je, jestli ten soukromý segment zase jako totálně převálcuje ty národnostní asociace, kdy vlastně ty asociace se po celém světě snaží nějaký takovýhle turnaje dělat. Na druhou stranu dělají to především pro ty amatéry. To je například, že jsme do Koreje loni vzali Dota 2 tým, ale nesměli to být žádný profíci, takže tam měli ryze amatérští hráči v Dotě. A je otázkou, jestli si asociace nevymyslí nějaký takovýhle turnaj a nedomluví se s nějakou nadnárodní společností typu Samsung, LG, nějaká velká společnost, která by případně i ten vývojář, jako je třeba Tencent, že nějaký takovýhle mistrovství jako zadotujou. A je otázka ovšem potom, jak to dopadne, jo? Je to asi 2 týdny nebo 3 týdny zpátky, co jsem četl, že vlastně ten tým, co vyhrál WESG, to byli myslím ty Bulhaři, tak dostali peníze teprve teďko. Vindico, no. No. Dostali jako peníze teprve teďko, no to je jako úplně jako mega, prostě čekat rok a půl na to, až ti někdo zaplatí to, že si vyhrál turnaj. To katastrofa. To je pak, já se chci dostat právě k tomu, že hrozně často se otvírá, že otázka e-sport na olympiádě, potřebujeme to, nepotřebujeme, je to vůbec k něčemu. Tak právě se chci dostat k nějakému prostě scénáři, dejme tomu reálnému, jak by to mělo vypadat, pokud by se opravdu e-sport, ať už je to v CSku, v LoLku, v nějaké jiné hře, by se na tu olympiádu prostě dostal, co by za vás nějakým způsobem bylo to nejsprávnější? Podle mě bych klidně fakt jako nechal, aby se ty národnostní týmy, aby se poskládali, aby to nebyl prostě fakt čistě Astralis, podle mě. Já si stejně asi pořád myslím to, že nejlepší bude, když prostě ta reprezentace bude tvořena, Astralis bude tvořena Norv, dánská reprezentace nebude čistě jeden tým, protože pak to bude víc kvalitnější pro ty diváky a přivede to ještě víc fanoušků. Jak jsem ještě na začátku říkal, tady já můžu fandit třeba, tady můžu třeba já fandit FaZe, můžu tady fandit třeba Astralis, můžu tady fandit třeba Norv, a když se mi spojí nějaký ty národnosti, když se mi spojí ty hráči, moji oblíbení hráči, když se mi spojí spolu, tak to bude něco skvělého podle mě. Tak to budu se na to rád dívat, bude to něco novýho a určitě by tohle mohlo být, kdyby byl nějaký ten eventuálně World Championship. Asi bych to lépe, na to bych se lépe díval, než abych jenom se díval na Astralis, který hraje jenom pod jménem Dánsko. Tučňáku, ty se tady moc zatím neprojevil. Jak se na tohle celé díváš, pokud se budeme bavit právě třeba o té olympiádě, trošku jako s odstupem? Já mám strach se projevit tady teďka, protože já si myslím, že z toho bude takový rant z mýho projevu. Do it. Já tady k tomuhle mám takovej trošku jiný pohled, protože tam je strašně moc věcí, které se do toho pouští. Já třeba tím, že mám nějakou historii ve StarCraftu, tak tam často probíhaly v minulosti i teďka prostě ještě probíhají turnaje, které jsou založené na národnostech. Ale ono je to zaprvé těžce nesrovnatelný, pokud máme nějakou individuální hru a nějaký turnaj v individuální hře nebo nějakou týmovou hru. A je jedno, jestli pak z těch individuálních lidí člověk postaví tým a každý hraje prostě za sebe v nějaký 1v1, anebo jestli je to fakt tým složených z 5 lidí. Obrovská výhoda e-sportu proti normálním sportům je v tom, že nemusíme řešit až tak moc nějaký zranění a takové věci. Je to v podstatě jenom training time, takže asi se nestane to, že by Astralis někoho neuvolnili prostě na mistrovství světa z nějakého důvodu zranění, protože to tady prostě nehraje až takovou roli. Ale
Takže to máme výhodu proti sportu. Obrovská nevýhoda proti sportu je to, že řekněme, že ty národní klání u sportu vznikly proto, aby se prostě poměřily ty národy, aby ve fotbale, aby jsme věděli, kdo, ti brazilští hráči, kteří hrají v Evropě, tak když oni postaví tu jedenáctku, bude to dobrý souboj proti Angličanům. To stejný u těch nejsledovanějších světových soutěží platí, to znamená rugby, to je asi možná jedna z těch nejvíc nejsledovanějších soutěží, kde se proti sobě postaví vlastně státy, tak tam je to vyloženě na tom založený prostě. Na tom, že jsou státy, které jsou dobrý v rugby, mají svoje soutěže, ale pak je tam ten národní, aby se to poměřilo. Jsou pak ale sporty, které jsou úplně mimo. Americký fotbal jako mistrovství světa, vážně? Jako proč? Proč to dělat, když stejně Američani to jako musí suverénně vyhrát. Možná basket je takový diskutabilní, ale taky většinou se budou považovat, pokud by hráli všichni hráči NBA, tak se to bude považovat asi Spojený státy za totální favority. Takže tam to třeba už nedává smysl. No a v e-sportech chceš tady vidět to poměřování, chceš vidět, jestli jsou lepší v CSku Rusové nebo Dánové, protože ty vidíš tolik toho množství těch zápasů, ty vidíš tak strašně velký množství dat, jakoby, že já nevím, jestli je potřeba tady tohle z toho poměřování. Možná, pokud to, já Brňáci musí držet spolu, takže pokud to, co tady říkal Lekr, by vzniklo někdy, myslím, že to bylo teda ty, to znamená nějaká fakta, třeba Riotem držená nějaká ta nadnárodní liga prostě, která nebude založená na týmech, ale bude založená na státech a nasypou do toho peníze a bude to zajímavý a my jsme se tady nedávno bavili o tom, že příběhy prodávají, tak ty příběhy národních týmů určitě budou zajímavý, tak jako OK, ale jako tím, že by přišel někdo a řekl, já nevím, že by přišel Faceit nebo že by přišlo SLO a řekli, pojďme udělat národní ligu, já nějak nevidím jako pointu tady k tomu, nebo důvod, proč by to mělo vzniknout. Ono vlastně třeba v CSku Major jakoby by měl simulovat to mistrovství světa. Právě. To, s tím souhlasím, to jako na 100% s tím souhlasím, jenomže ono pak je to takový, že máš tam třeba prostě dvě nebo tři sestavy ze Švédska, dva francouzský týmy, třeba dva rusko-ukrajinský, ale nedostaneš jako informaci o tom, který národ je aktuálně ten, jakoby ten nejlepší. Já když si vzpomenu do minulosti, tak třeba Clanbase, což je bývalý portál, který, na kterém se hrála 1.6 hodně, tak dělal Nations Cupy a Eurocupy. Eurocupy byly o tom, vlastně taková jako Liga mistrů, kam se prostě se zvolili nejlepší tým Evropy, zahráli si skupinovou fázi a pak playoff. A pro ten daný rok se vždycky jako našel jeden nejlepší tým. No a to samý vlastně bylo s tou Clanbase Nations Cupem. A tam si pamatuju, že když to hrál, že když se to vzalo jako navážno a hráli to lidi jako Efron, Oscar, Rasan, prostě Arsas a prostě Chaco Genius, tak ta lokální scéna strašně ožila tím, že měla možnost fandit týmu, který na tý národní scéně může něco dokázat. Jo, kluci to docela častokrát vyfailovali, to je pravda, skončili vždycky ve skupině, ale ty zápasy byly sledovaný, dost se o tom diskutovalo a to byl, si myslím, že to je jakoby ta část těch příběhů, který aktuálně tomu e-sportu ještě furt chybí. Jakože, dejme tomu, ty jsi to porovnával s tou NBA, tak já třeba NBA sleduju na TikToku, sleduju NBA na Instagramu, sleduju ty příběhy kolem, ale víc mě baví prostě sledovat ty příběhy na olympiádě. Vlastně jako máš možnost, že ti přijdou třeba Srbové z ničeho nebo Slovinci a přejedou je třeba ve dvou čtvrtinách a pak sice jako Amerika zapne, vyhraje, ale je tam ten jako ten hezký příběh kolem toho, že tu Ameriku může kdokoliv porazit. A to je právě něco, co mi jako aktuálně na té sportové scéně chybí. Ty reprezentační podtexty, ty příběhy, které můžou s tím jako fungovat. Ono, ano, je to aktuálně dělaný, takže vlastně kdokoliv, kdo hraje Faceit, no, dostane se do FPLka, tak může se dostat do vlastně top 50, no, top 30 týmů.
na světě, ale kdyby vznikla přes, kdyby tady byla nějaká jako národnostní soutěž, ale prostě nějaký menší jako mistrovství Evropy nebo menší mistrovství světa, tak pak může právě člověk jako řešit ty příběhy. Jo. Třeba ten příběh, jak tady říkal Michal o té Argentině, to bylo strašně super. Já si to pamatuju, jsem na to koukal. A vůbec jsem nečekal, že prostě Argentina by se mohla dostat do finále a hrát zrovna s Tureckem, který jako strašně právě vedl ten Xantares. A to je, jak říkám, no, je to něco, co mi aktuálně na té scéně chybí. Máš tomu něco taky lekré, nebo? Já bych to jenom tak víceméně potvrdil. Mně přijde, že v to World Championship by bylo něco nového pro ty diváky, pro novýho i pro ty hráče, i celkově nový pro to CSko. Já bych to jako nebral jako nějaký turnaj jako ESL, Major a podobně, ale bral bych to něco s přidanou hodnotou. Je to prostě něco, co ty fanoušky víceméně sjednotí. Máme tu český fanoušky, tak oni určitě budou rádi vidět tady českou reprezentaci, která bude bojovat proti ostatním národům. Taky tady bude to víc zajímavější, když třeba tady se na fanoušek bude dívat na ESL, přijdou tam Astralis a ti jsou bezkonkurenčně třeba lepší jak nějaký francouzský tým, dám příklad, třeba budou lepší nebo i jako nějaký jiný dánský tým nebo i nějaký jiný švédský tým, třeba lepší budou jak NIP. Ale když se pak složí nějaká reprezentace, nějak se to pomixuje, nebudou Astralis, ale bude tam třeba jenom Device, bude tam Dupri a pak tam budou další skvělí hráči z Dánska a budou znova proti nějakým dalším jiným týmům, třeba proti Švédům, kteří tam budou mít NIP Fnatic, tak to bude o dost zajímavější a ti hráči budou fandit své reprezentaci a chcou dokázat, že vlastně mají kvalitnější hráče, ale ne kvalitnější tým. Protože třeba Astralis jsou založeny čistě jenom na tom, že oni mají, že měli už neskutečně dobrý team play, neskutečně dobrý tým a ničili tady všechny tyhle ostatní týmy, protože ty pořád měnili hráče, pořád to nebylo ono, ale mezi tím Astralis už fungovali 2 roky na té stejné bázi. Takže já si myslím, že by to určitě bylo něco skvělého a novýho a jak jsem říkal, ten World Championship 2016 to bylo něco fakt skvělého. Ta Argentina byla druhá, Xantares s Tureckem to vyhráli a Dánsko, Francie, které byly v tu dobu nejlepší týmy světa i Švédsko, oni skončili 3., 4. a 5., 8. Takže to jsou takový příběhy, které to bude bavit hodně lidí. Já si pamatuju, jak já jsem za to díval a v Argentině tam hrál Johnny Boy a ten tam úplně byl dojatý z toho, že dokázali porazit Švédsko a Dánsko a bylo to úplně něco jiného, než když se tady kouknu na Halo TV a teďka se tady jdu koukat na Blast a hraju tady Fnatic proti Virtus Pro. Kdybych se teďka kouknul a vidím, aha, ono bude hrát Švédsko proti Dánsku, tak to už je něco takového novějšího a jiného. Nedělal bych to víckrát do roka, ale třeba jednou do roka by to mohlo být určitě něco skvělého, co by to CSko mohlo takhle i oživit pro diváky. Ono tím se vlastně dostáváme k tomu, že to není úplně nějaký přínos, dejme tomu té tier 1 scéně, ale dejme tomu třeba pro Českou republiku jako prostě menší lokální scénu, i třeba v nějakém průniku do mainstreamu, tak prostě psát o repre, jako co můžeš mít lepšího jako příběh? Jo, určitě, můžeme si vzpomenout třeba na teď 2020, to bylo 2017, jo, 2017, vlastně když Standa Cívka a čekla od Jadla a Pokrovač vlastně vyhráli mistrovství světa, že jo. Z ničeho nic, prostě tým, který vlastně, o kterém si člověk jako myslel, jo, Češi prostě jdou si zahrát Hearthstone Global Games, možná to nějak jako prostě dopadne. Ale najednou z ničeho nic, oni ve skupině skoro všechny, myslím, že měli jenom jednu prohru, porazili skoro všechny, postoupili do playoff a už se tak nějak jako nepočítalo s tím, že by mohli jako vyhrát, že jo, říkal se, jo, mají Czech Cloud a to je prostě jako jejich nejslabší stránka. Ale i ten prostě Cloud se v rámci tomu týmu se poddal tomu týmu a udělal všechno pro to, aby tam prostě byl ten úspěch, že jo. Všichni víme, že ten úspěch byl poslouchat Standu Cívku a hrát ty karty, který on řekne. Ale prostě vyhráli jsme mistrovství světa. Je to, dle mýho názoru, je to druhý největší úspěch, jaký jsme kdy v rámci e-sportu jako reprezentační měli. A psalo se o tom všude, že jo. Petr měl pak spoustu rozhovorů, Standa Cívka byl snad v DVTV kvůli tomu a kluci jako z takový strašně vyrostli, že jo. Jarla teďkon vyhrává, nebo byl teďkon druhý v tom Grandmasters, pravidelně se účastňuje těch největších turnajů a Pokrovač je teďkon vlastně jako asi nejlepší, dle mýho názoru nejlepší hráč Runeterry jako takový. No právě o tomhle to asi je, no, že to je prostě věc, která podpoří prostě fakt tu lokální scénu a je to prostě jeden z těch prostředků, díky kterému se může vybudovat prostě něco, což prostě dobře, třeba v Dánsku, i když by to byly třeba 3 hráči Astralis nebo 2 Norv, tak i kdyby to mistrovství se ta národnostní vyhráli,
tak to zase takový boom prostě nebude jako právě ta Argentina, že jo. A pokud by se na toto fakt pohlíželo, samozřejmě nedáš do pravidel, že tam nemůžou hrát nějací profíci nebo tak, o to mi ani nejde. Ale opravdu prostě, když by se tohle zafungovalo, tak ty příběhy, to opravdu, když se takhle prostě skládám v hlavě, a když se to porovnám třeba v nějakých těch různých hrách, jak jsi zmínil v Hearthstone, což kdyby to vzniklo prostě v LoLku, kde národnostní týmy víceméně nejsou, ani v těch lokálních ligách, až na nějaké výjimky, že jo, i v Česku, tady máme spoustu zahraničních hráčů. Tak prostě úplně si, jako, jsem se úplně do toho teďka vžil, úplně si představuji, jak píšu jeden článek za druhým o tom. Jako jo, ale prostě ten turnaj na to musí být nastavený, protože vy jste to tady sami řekli. Právě. Prostě ten Hearthstone, kdyby tam nejel Cloud a kdyby tam nejel Pokrovač, ale tam jenom Stan Sivka, tak by to možná taky vyhrál, prostě sám. Pokud bude v ten turnaj, třeba bude to fakt 1v1 nějaký, to znamená, bude to StarCraft, a ten turnaj bude postavený jako all kill formát, to znamená, že budou třeba 4 hráči v jednom týmu a prostě last man standing, no tak dobře, no tak Fini budou čekat na to, až to celý vyhraje prostě Seral. Takže ano, ale musí to být zatraceně upravený, to co známe z normálních turnajů nebo z normálních týmových lig, na to, aby to budovalo tady tyhle ty příběhy v uvozovkách nějaké té sounáložistosti, protože za mě třeba ten Hearthstone jako není moc úspěch českého týmu. To je prostě Stan, který tam byl, no Stan Sivka, který tam byl jako tenkrát na topu. Jako asi ano. Já se s tím takhle souhlasím. Myslím si, že všichni víme i z minulosti, že už byly nějaký turnaje jednotlivců, to bylo World Cyber Games, nebo případně potom nějaký akce jako to ESVC, tak se nám moc jako nedařilo. Takže pořád tyto já si myslím, že český e-sport má takový pořád takový trošku Nagano syndrom. Vlastně žijeme vlastně aktuálně jenom ze 2 nebo ze 3 úspěchů, které se nám v minulosti povedly. Jeden je vítězství v ENCčku pod ESL, CSGO, vlastně, teda z Sourceři, CS Source. A jsme vyhráli mistrovství světa, jsem 2008. Pak je to tady ten Hearthstone a pak můžeme se maximálně bavit o tom, že v rámci celé československé komunity byl hodně úspěšný Haki a Twin, a to jsou jako asi jediný jako velký úspěchy, který lokální scéna jako má. Ale myslím si, že třeba kdyby teď aktuálně vznikla, nebo důvodu covidu by Riot chtěl udělat nějaký jako World Championship týmu, tak máme docela vysokou šanci, že Češi by mohli být třeba top 5 v tom League of Legends. Vlastně aktuálně, co jsem tak jako sledoval, tak ty hráči jsou jako přínosný těm svým týmům a jsou to jako hráči, na kterých ty týmy docela stojí. Myslíte si, že jako v průřezu těch her, ať už se bavíme o LoLku, ať už se budeme bavit o CSku, o čemkoliv, že by ta kvalita byla aspoň srovnatelná s tím, co kdyby se postavili jako národní týmy, že by ta kvalita byla srovnatelná s tím, co je možný vidět prostě v těch top soutěžích? Určitě byla, podle mě. Já to beru už teďka z pohledu CSGO hráče a řeknu to takhle, kdyby se poskládly prostě ty sestavy a zavedlo se pravidlo, že to nemůže být, že tam nemůžou být full týmy, tak by to bylo určitě něco jiného, protože CSGO je hra, kde hráči investují desítky tisíc hodin, aby opravovali chyby a aby zlepšovali společný teamplay. Dám příklad, že třeba, kdybych porovnal třeba takový Astralis oproti Mad Lions, Astralis top 1 světa, nejlepší dánský tým, a Mad Lions, ti hráči budou podobně na tom individuálně, skillově. Oni každý dokážou dát hlavu, každý dokážou nějak zahrát, ale prostě Astralis už mají tolik prostředků, tolik zkušeností, že oni dokážou se do těch situací dostat a mají už to naučený vlastně jako tým. A teďka můžete vidět, že jak Astralis teďka změnili dva hráče, tak už se jim tolik nebude dařit, protože už to prostě není ta jejich hra. A proto si myslím, že by to bylo extrémně zajímavé, protože v tu chvíli, kdyby se udělala dánská reprezentace ze 2 Astralis, ze 2 North a jednoho třeba Mad Lions a nastoupili by proti ním nějaká slabší nebo ne tolik známá země, dám třeba příklad, koho bych tady tak mohl dát, třeba i Amerika nebo kdokoliv prostě jiný, nějaká slabší takhle země, Německo například, tak už jsou větší šance, že to Německo třeba dokáže porazit to Dánsko, protože tady, protože už to nebude hra o tom, že Astralis hrajou spolu 2 roky, mají všechno vychytané, mají všechno natrénované, ale už to bude hra o tom, kdo bude v tom zápase lepší, kdo zahraje líp. A to podle mě bude něco lepšího, než vidět Astralis, který ničí ty týmy na to, že
jim tam hodit několik utility, tam prostě přehrajou takticky. A tady jste přehrávali takticky všechny týmy, ale ne tolik individuálně. Of course, byli dobrý individuálně, ale ta jejich taktická stránka byla neskutečně silnější než všechny další týmy. Tudíž bych to viděl zajímavý v tom, že by se mohly poskrat takhle národnostní týmy a hrálo by se víceméně od znova, od nuly a ty týmy by mohly si vybudovat i ty slabší scény by si mohly vybudovat respekt proti těm silnějším. Tam je pak otázka toho, když já nevím, pokud vezmeme nějakou menší scénu, úplně se to na tu českou asi úplně vztáhnout nedá, a když si prostě vezmeš nějakou scénu, řeknu, nevím, nějak plácnu stát třeba Rumunsko, kde opravdu jdeme tomu malá hráčská základna a vznikne tam profi projekt, že opravdu bude pět profi hráčů v rámci jednoho týmu a kromě toho nebude vůbec nic. Jestli to prostě pro některé ty menší scény, dejme tomu u nás by se to dal říct o Sinners, kdyby prostě dostali se, já nevím, do top 30 a byl tam opravdu top 5 hráčů ze všech různých úhlů pohledu. Jestli by to na druhou stranu nebylo jako škoda tímto směrem prostě pro ty menší komunity, když opravdu nejsou tak rozvinuté. To, jak tady někdo říkal, nebo já nevím, jestli si to zrovna ty říkal, jak třeba mistrovství světa v nějakém fotbalu, že tam prostě dojede tady k Azerbajdžán, dojede tam Afghánistán a tyhle prostě země a dostanou totální prostě klepec, tak je to prostě pro ně pořád skvělá zkušenost, je to pro ně pořád něco skvělého. Třeba to Rumunsko, tam vím, že existuje maximálně jenom jeden full-time dobrý tým a to je Nexus Gaming. To je Nexus Gaming a kdyby se tam vzali dva hráči a třeba by se vzali nějaký mladí talenti nebo i starší hráči, tak pořád i pro ty hráče to bude něco dobrýho, že si můžou zahrát proti těm lepším hráčům a lepším týmům a pořád mají tu šanci. Takže určitě bych to viděl tím stylem, jak je to na mistrovství světa, že tam dostanou každá národnost tam dostane prostě šanci a může si takhle zahrát. Jasný, že to nebude výhodný pro to Rumunsko, jak třeba pro Dánsko a pro tyhle země, ale o tom to je, že třeba pak ty hráči můžou díky tomu mistrovství světa dostat šanci v nějakým zahraničním týmu, když zahrajou dobře proti Dánsku, tak najednou si je Dánové všimnu a když se bude budovat nějaký mezinárodní line-up, tak už budou vědět o tom hráči. Jako jasně, mistrovství světa, ale hokej, fotbal nebo tak, samozřejmě máš tu NHL a podobně, ale tam právě žádné nějaké omezení není. To je ale CSko, kde to nějakou tu náturu, ještě nějaký ten zvyk mít ty národnostní týmy a la Astralis, prostě full dánský line-up, tam nějaká je. Ale když bychom se třeba podívali na LoLko, kde v 10 LEC týmech není nikde, nejsou nikde dva hráči z jedné země, jestli by naopak třeba ten opačný případ, jestli by tam nedávalo smysl nechat úplnou volnost, že může klidně hrát pět hráčů z jednoho týmu, že by se naopak mohlo prostě porovnat to, že se složí, třeba Dánsko si složí pět individualit z pěti různých týmů LEC, ale současně tam může jít třeba kompletní ESUBA z té regionální ligy, prostě z toho nižšího spektra a může se nějakým způsobem porovnávat. Jestli se nemá smysl se na tohle dívat hru po hře svým způsobem. Asi ano, a klidně bych tam i, to už je na těch organizátorech, ale klidně bych i zavedl, nebo jako klidně bych nechal i ty slabší možná scény v tomto případě, ať klidně mohou mít ten line-up třeba například ta ESUBA v LoLku a aby, kdybych to porovnal třeba do toho ICSK, tak aby tam nenastoupili Astralis, ale aby mohla tady nastoupit třeba, aby třeba mohli nastoupit Sinners, kdyby nebyli top 30 světa nebo tak podobně. Že třeba nějaký ty slabší regiony by klidně mohly mít nějakou výjimku než ty světový týmy, protože to by pak mohlo být i nefér. Tam se pak dostáváš k tomu, že třeba nevím, pokud někde nejsou ještě ty profesionální scény úplně tak zažité, tak se to dá samozřejmě obcházet, že se na oko, že jo, tým spolu nehraje, že jo, ale skončí národní turnaj a začnou spolu hrát. Myslím, že Maďaři to zkoušeli kdysi. To já bych tohle to zase v tom oponoval, protože ta ESUBA jako taková má k dispozici ten Hitpoint Masters, tu RL ligu na to, aby prokázali, že jsou prostě jako kompetitivní tým vůči Evropě. Proč pak posílat jako celou ESUBu vlastně jako na reprezentační sraz, nebo jako na reprezentační turnaj, když víme, že prostě část těch hráčů prostě má někde v něčem třeba problém, dejme tomu, mají třeba dobrou early, ale v lateu jsou prostě špatný. A víme, že prostě by dva hráči, kteří hrajou, dejme tomu třeba za Cybergaming, by tomu týmu prostě pomohli líp a na té reprezentační úrovni by měli společně jako lepší šance. No. A si myslím, že ta je potřeba, když už se mluví o těch reprezentacích, je potřeba rozdělovat ty týmy od těch reprezentací jako takových. Taky, že jo, sice ano, ten turnaj, který někom běží, mohli hrát třeba kompletní Sinners, ale třeba protože prostě nebyl čas, tak nechtěli. Na druhou stranu, já jsem radši byl pro to, aby byl vlastně jako jeden kapitán,
který si vybere ty hráče k sobě a pak, ano, sice pak jako chodí do chatu dotazy. Michale, proč nehraje prostě Oscar, nebo Michale, proč si tam nevzal prostě kluky ze Sinners a tebe? Ale ve výsledku se pak jako mluví o tom, že když se Lekrovi a klukům ze Sampy a z Brut hraje takhle, tak nechme hrát takhle tu reprezentaci, protože ten feeling té reprezentace je dle mýho názoru ve výsledku důležitější, jak oni vystupují navenek a jak se jako cítí, než aby pak jela reprezentace plná hvězdíček na turnaj, a to už jsme i v minulosti prostě viděli, jak to dopadlo třeba z Rusko mistrovství 2001, přijeli sami jako hvězdy na HL a všichni je vyklepali. A je to takový, že víc bych dal na ten team play jako takový, který se může složit z toho, z těch nejlepších hráčů ze všech těch týmů, než aby jsme posílali prostě jeden tým, který, o kterém už jako ví, že v té evropské má šanci hrát, ale není to nic top a můžeš ho trošku jako zlepšit jinýma hráčema. Tak ono je to samozřejmě hodně teoretické, samozřejmě taky, že máme tři lidi v LEC, v IRL týmech, hraje další 15 nebo kolik, nevím teďka to číslo. Je to opravdu teoreticky jako pro nějaké ještě menší scény, jsme třeba my, pro mě je to třeba z Balkánu, třeba Bulharsko nebo něco takového. Každopádně jako docela jsme se tady shodli na tom, že víceméně ty národnostní týmy, pokud si tam vezmeme si třeba 3 z 5, pokud by mohli hrát v CSku Astralis a tak podobně. Takže potom, když se složí různé mixy více manšaftů, tak že to ukáže úplně jiné individuální kvality prostě. To, co třeba, nevím, v CSku se hráči učí třeba v FPL prostě adaptovat se úplně na všechno, a pak když jdou někam, tak jsou daleko připravenější a nepotřebují prostě 3 měsíce hrát, než zahrají první výsledek, že? Určitě by to bylo zajímavější takhle vidět ty týmy, protože nastoupí tam hráči a budou hrát s jinými hráči a už to nebude jako když tady hrajou spolu x let a už ví, co od toho spolu hráči čekat. Už je to prostě jiná hra a může to být zajímavější pro ty diváky a určitě by to bylo o dost zajímavější pro diváky. Jak často spolu může takhle nároďák trénovat v CSGO? Momentálně v CSGO kvůli té kvantitě turnajů, kdybych mluvil třeba pro ty tier 1 týmy, pro ty tier 1 hráče, tak tam, kdyby mimo ten covid teďka momentální, tak jasně, tam asi ani nebude vůbec čas trénovat spolu. Tam by pravděpodobně vůbec nebyl čas ani trénovat spolu, protože tam hráči jsou maximálně třeba 2 měsíce doma z celého roku a pořád cestují po celém světě, ale po těch nižších levelech by se už nějak dál najít čas, ale je to komplikovanější, protože momentálně čím dál víc je víc týmů full-time, víc jsou profesionálnější a když ty týmy mají tréninky od 2 odpoledne do 9 večer, tak pak už by ty tréninky s tou reprezentací nebyly vůbec efektivní. Tam bych viděl něco, jako když já jsem poskádal svou českou reprezentaci, tak to jsem poskádal hlavně kvůli tomu, protože tam máme dva hráče z Bruté a 2 hráče ze Sampy. Ti oba dva hráči spolu hraje, oba dva ty hráči se Sampy a Brutes hrají spolu sajty a funguje jim to tam skvěle, nemuseli jsme na to vůbec trénovat, protože už se spolu znají z týmu a dohromady jsme spolu hráli i v minulých týmech, takže oni už znají mě, znají moje koly, známe se jak každý hraje a už je to takový jednodušší, když jsme k tomu nepotřebovali ani tolik tréninku, protože už jsme spolu odehráli několik let a podobně. To bych viděl i na té týden na scéně, protože tam se často mění taky ty hráči a hodně třeba těch Dánů hrálo spolu. Tam v tom Dánsku se střídá hodně týmu, kromě Astralis, tak tam se střídají sestavy denodenně, takže tam bych taky viděl takový plus, že by už ti hráči měli spolu něco nahraného. A tím se vlastně dostáváme k tomu, že to je potom i výhoda, že těch menších států, že pokud nemají takovéto zastoupení v tom tier 1, dejme tomu, že třeba by Oscar teďka hrál pořád Mousesports nebo někde a neměl by na tu repre čas, tak teďka prostě budeš mít výhodu, že si s klukama, kdybyste měli trošku volnější harmonogram, se si mohli sednout a potom byste třeba měli i víceméně jako o dost větší šanci proti, já nevím, kdyby se složili, dejme to, Astralis by nemohli hrát, kdyby se složili prostě North a Heroic třeba. Ta šance by tam jako byla už jenom díky tomuto poměru a tomu našlapanému harmonogramu, ačkoliv už taky jste profi. Jakoby, můj problém tady je trošku s tím, že prostě buď jsou dvě cesty. Buď se to udělá jako tier 2 event, kde budou právě hrát ty, ne úplně ty jména, ale prostě spíš ty týmy, které se poskládají a kteří na to mají čas. Nechci říkat B týmy prostě, ale jo, prostě týmy, které si můžou dovolit ten společný trénink a
Protože jedna věc je se znát a druhá věc je prostě se spolu trénovat a připravit se na ten turnaj jako takovej. Takže ano, buď se udělá prostě B-tier event, mistrovství světa, kde budou hrát tady takovýhle skupinky prostě hráčů, kteří se znají a mají čas spolu trénovat a tak dál. A nebo se udělá super event, který bude natolik třeba finančně zajímavý, že osloví tu nejvyšší skupinu hráčů, kteří ale pak, když složí ten národní tým, tak jdou hrát event, na který se budou připravovat, to znamená, že ten event už musí být v takovém čase, aby nekolidoval s přípravou na jiný turnaje, anebo to musí to být prostě nějak napasovaný, to znamená, nemůže to dělat nikdo, nějaký jiný subjekt, už to musí dělat buď třeba Valve, nebo to musí dělat prostě SL-ko, nebo někdo, kdo to napasuje, ten harmonogram. Je to takový pro mě neslučitelný prostě zaplnit ten harmonogram, který teďka je, o který mají zájem ty top tier hráči, někam tam prostě vecpat event, který bude mistrovství světa a nebude to jenom v uvozovkách série showmatchů. Bude to prostě regulérní, dobrá, kvalitní hra. Jo, souhlas. Já jenom, kdybych na to měl hodit pohled, prostě, který má aktuálně Evropská sportová federace a ASF, Světová sportová federace, oni mají jako za cíl ve výsledku něco podobného, to, co si vlastně řekl. Vytvořit ten tier 2 turnaj pro ty amatérsky poloprofesionální hráče, kteří by se díky tady těm aktivitám mohli dostat do dobu v budoucnu. Prostě myslím, ty top tier týmy, top tier akce a mít tu šanci prostě zahrát na tom profesionálním okruhu. Tady, jak všichni víme, tak e-sport jako takový je rozmělněný prostě do všech sfér. Není to jako je třeba prostě jako fotbal, že víš, že je tady prostě FIFA a pokud chceš hrát fotbal, tak musíš začít chodit v Česku do kroužků. Z kroužků se můžeš dostat do městského týmu, z městského týmu se dostaneš do něčeho většího, jako je třeba Teplice, Sparta, Slavie. Teď mi tam do toho tuž nějak datluje. A vlastně dostaneš se do té Sparty, Slavie a potom teď máš šanci skrz juniorky se dostat prostě do těch lepších týmů. To v rámci jako e-sportu nefunguje, že? Tady když se chceš dostat do lepších týmů, tak musíš být topka na lokální úrovni. A i když seš ta topka, tak se pořád nemusíš dostat mezi top 30 týmů, že jo. Jsou tady prostě jedinci, jako byl Frozen, jako je třeba tady Michal, který se dostal do německého týmu, ale ve výsledku v rámci toho CSK nevíš, jak se prostě dostat dál. A od toho by pak měly být právě ty instituce, jako jsou asociace, nadnárodní asociace, které by měly nabídnout tuhle tu možnost zahrát si na tom evropském nebo světovém šampionátu. Já si třeba myslím, že vlastně, já jsem koukal na první statistiky toho ENC, co teď kluci hrajou. Má to strašně velký reach ve všech zemích i u nás. To docela dost rezonuje. Všichni mainstream média něco takového zaregistrovali, případně se jim poslala informace. Docela dost lidí to otisklo na svých webech. A myslím si, že i když to má ten podtext té charity jako takový, tak i kdyby tam ten podtext nebyl, tak by to rezonovalo mezi novinářema, že vlastně nějaká taková reprezentační aktivita se koná. A třeba teď můžeme mluvit o tom, že je to turnaj udělaný na koleně, ale můžeme třeba počítat s tím, že příští rok už to bude oficiální mistrovství Evropy, který bude podporovaný Valvem a bude to dělaný především pro ty amatéry a poloprofesionály, aby si zahráli a našli vlastně cestu jako do budoucna mezi ty nejlepší. Je pak otázka samozřejmě, jaký bude zájem lidí. Jako já to vidím i, jak třeba mě se chce dívat na olympiádu na hokej v okamžiku, kdy vím, že půlka hráčů ještě je furt v NHL a prostě nejsou uvolněný. To znamená, jak moc velký zájem by byl diváků, kdyby věděli, že tam prostě v té jejich zemi reprezentuje jako v uvozovkách B tým, že tam prostě nebudou ty top jména individuální. To můžeme třeba s 17. loňským rokem, že jo, kdy vlastně na olympiádě v Pyeongchangu nebyli NHL hráči. Vyhráli to Rusové, ale vyhráli to
olympijští atleti z Ruska. Ano. A druhý byl, druhý byl právě Německo. Německo, no ale jasně. To je, ale byl to hezký příběh kolem prostě. My jsme si jako Češi přece věřili na to, že uhrajeme nějakou medaili, nakonec to nedopadlo, i přesto, že jsme měli jako silný výběr. Ale i pak vlastně z toho týmu se pak některý hráči dostali do hledáčku NHL scoutů a dostali a i... Jako pro ty hráče, já si myslím, že to je určitě super, jo, pro ty hráče je to dobrý, mě spíš teďka šlo o ten pohled, jestli se na to bude dívat tolik lidí, kolik by se dívalo, kdyby to byl ten tier 1 a byly tam fakt ty největší jména. A samozřejmě, když se na to nebude dívat tolik lidí, tak tam nemůže přitéct tolik peněz a tak dále, je to prostě takový ten domino efekt. No jasně, a na jednu stranu, dokud to nevyzkoušíš, tak nevíš. Jasně, určitě. druhá věc je, že máš vlastně pravdu, protože na ty turnaje, které se konaly v prosinci nebo v listopadu to bylo, když jsem byl v Soulu se podívat právě na to světový šampionát, ta sledovanost byla bídná. A to i přesto, že prostě v tom Pro Evolution Soccer turnaji tam byli ty nejlepší hráči světa, byl tam, nevím jestli Street Fighter nebo Tekken, ale v tom turnaji tam byli top 4 hráči světa a stejně to nebylo moc sledovaný jako takový. Jo. A vlastně finále do ty, kam my jsme se dostali do čtvrtfinále, tak v té Dotě tam taky nebyl nikdo známý. Vlastně já jediný, co znám, tak jsem pochopil, že Filipínci tam měli jeden celý tým, který hraje v Filipínách a Švédi si tam přivezli hráči, který vyhrál dvakrát nebo jednou do International. Ale na sledovanosti to nepomohlo. Já stále vidím, že prostě v tom CSku by se to dalo aplikovat i na tu tier 1 scénu a i ty tier 1 hráče tam do toho poslat. A já si myslím, že kdyby fakt s tím někdo přišel, jak říkáte, prostě ESL nebo Valve, tak i pro ty hráče by to bylo něco určitě skvělého pro ten jejich nastakovaný shuttle. Jak teďka můžeme vidět, tak kolik hráčů teďka končí kvůli tomu, že jsou vyhořeli, že prostě už nemají energii na to hrát dál a dál a dál a prostě dávají si pauzu. A já si myslím, že takový bych to nazval ne takový chill event, nebo já nevím, jak to ani nazvat, prostě to mistrovství světa by mohlo být něco, co by dalo i tu motivaci, i tu novou energii prostě těm hráčům, že by nehráli pořád ten stejný tým, ale teďka jdu reprezentovat tady k svoji národnost, teďka jdu tady reprezentovat svoji republiku a asi bych mohl něco jako uhrát, bude to něco fajn, budou tam jiný hráči, jiný týmy, budou hrát proti úplně někomu jinému a bude to něco nového. Takže já si myslím, že i ty tier 1 hráči by do tohoto rádi podle mě šli a uvolnilo by ten vlastně stres z těch několika turnajů, co hrají, ani nevím kolik těch turnajů to je, ale když se kouknu na HLTV, tak se dokončil teďka ten ESL turnaj na Major, pak se začal hrát Dreamhack a teďka se hraje ještě Blast a to jsou prostě eventy a ty hráči nemají mít moc klid, nemají moc takový ten požitek z té hry a já bych to viděl, že i tohle by mohlo se začlenit mezi ty tier 1 hráče a klidně i to ten světový čampionát by mohl mít obsahovat i tyhle tier 1 hráče a klidně, kdyby to mělo úspěch, tak se může udělat něco menšího pro ty, aby to byl takový ten Bčkový šampionát, že prostě tam nebudou fakt ti světoví hráči, ale může se něco udělat třeba i mimo to a taky by to bylo docela takhle fajn podle mě. Mně se na tom hodně líbí víceméně, protože jsem měl do nějaké míry názor, že už jakože ta reprezentace tolik v dnešní době jako netáhne samotné hráče, že prostě ta generace dnešní už není tak vychovaná jako dřív, třeba když to porovnáš s hokejem, tak 20 roků zpátky prostě repre, mistrovství se to nikdo neodmítl, teďka těch hráčů strašně moc, co třeba z NHL prostě nepřijde. Já si myslím, že tam hraje trošku to zranění, ta možnost, zaprvé smlouvy, že oni nemůžou. Jasně, a tak. Ale jako, to sice jo, ale jakože i v CSku víceméně máš, nevím, tomu 3-měsíční pauzu a pokud bys, já nevím, musel tomu, já nevím, 2-3 týdny obětovat, že jakože mě hodně nějaké míry překvapuje, jakože se mi vlastně i líbí tvůj přístup k tomu, že prostě ten národní nějaké klání, že pro tebe, že to má velký prostor a si tomu hodně otevřený a pokud by to bylo takto široce a sami hráči třeba by říkali, že to budou chtít v různých těch menších komunitách, že by to mohlo té scéně pomoct, kdyby ty názory prostě vyslovené byly, tak jako by se to asi posouvat jako mohlo, si myslím. Asi jo? Určitě, jakože podle mě by se to určitě takhle mohlo posouvat. Přemýšlíme si k tomu ještě něco máme, případně k celé tady té věci, potažmo, když jsme tady zmínili tu olympiádu, ještě k tomu se můžu takto na závěr vrátit. Esport na olympiádě samozřejmě velká otázka.
Myslíte si, že tam za A, jestli tam má místo a za B, pokud ano, tak nějakým způsobem prostě tyhle ty národní klání, nebo si dokážete představit, že by prostě to bylo nějak smíchané pod nějakými prostě jinými hlavičkami, nebo jak to nazvat? Nemá místo. Já si myslím taky, že nemá místo. Na Olympiádě má místo FIFA, možná ten Tekken, Street Fighter, ale ono ve výsledku ten, to CSko, to LOLko, čím jsme ještě si mohli říct, jako ty ne. Dota, Hearthstone. Oni to vlastně nepotřebují. Oni. Právě. To národnostní klání se vždycky koná buď to na nějakém tom majoru, případně do internationalu, případně se tady vytvoří pod lavičkou nějakého soukromého subjektu, nějaký World Championship, tak si myslím, že je to jako samostatný. Na druhou stranu někteří říkají, že olympiáda e-sport potřebuje, s čímž jako částečně souhlasím, protože můj zájem o olympiádu každoročně opadává. Nevím, jak by to bylo letos, tím, že vlastně covid situace, tak se nekoná Tokio, ale myslím si, že třeba ta sledovanost v tom Tokiu byla jako enormní, ale myslím si, že my jako západní Evropani asi ve výsledku sport na olympiádě nepotřebujeme. My jsme spíš potřebovali asi nějakou reprezentační, jaký ten reprezentační turnaj od Riotu nebo od Valve. Taky bych to tak viděl. Já to vidím i hlavně kvůli tomu, že ten e-sport je něco jiného, čistě jak ten sport, jak který máme v CSku, tak to je neskutečně mnoho turnajů, ale jakože neskutečně mnoho turnajů jsou v CSku a ti CSkaři nechci teďka jak zabíhat, jako abych tady rozděloval sport a e-sport, ale CSkaři a e-sport hráči do toho investují strašně mnoho času. To je prostě ti nejlepší hráči, jakýkoliv profesionální hráči, investují od 8 do 10 hodin denně u této hry a kolik turnajů musí absolvovat, kolik stresu musí ještě absolvovat v těchto turnajích za tento rok. A já si myslím, že už toho tady ten e-sport má strašně moc. Prostě strašně už věcí tady teďka se hrajou v tom CSku a kdybych do toho se ještě měla zařadit olympiáda, tak olympiáda je prostě něco pro světovou úroveň, že tam prostě už ty, nevím, je to takový něco podle mě jinýho než ten e-sport, protože na to by se hráči museli taky i týmy připravovat nějak, protože by tam nemohli dojet jen tak for fun týmy a prostě udělat nějakou sestavu mezinárodní a hrát, ale podle mě ten e-sport na to taky, no, taky na to tam nepatří. Dobře, já jsem možná zeptám ještě tebe, mě zajímá, když tady zmínil vůči týmu a takhle tomu náročnému programu. Jak se vlastně dívá ta tvoje německá organizace na to, že prostě reprezentuješ jasně, v podstatě netrénujete, ale jestli tam máš nějaké stanovené prostě omezení třeba nebo něco takového? Když jsem o tom mluvil s naším manažerem, tak mi řekl, že bude to v pořádku, pokud mě to nebude vylimitovat v mých výkonech a když budeme hrát jako kdyby naše zápasy, pokud to nebude ty zápasy, aby to neomezovalo můj vlastně rozvrh a můj kalendář. Takže pokud to bude v mým volným čase, tak s tím bude v pořádku, ale nepřeje si, aby to víceméně bylo ve stejný čas, kdy my hrajeme a podobně. No víceméně třeba, kdyby, já nevím, byl nějaký ten offline turnaj, jak bylo to mistrovství v tom 2016, tak že bys někam prostě třeba na offline turnaj prostě na víkendy jel, víš, jak jestli by to prostě bylo problém v rámci nějaké i smlouvy třeba nebo takhle. To si nemyslím, to by pravděpodobně i pro tu organizaci, i pro tu organizaci by to bylo něco, co by bylo určitě worth, aby ten hráč tam jel, ukázal jméno a ta organizace se tím může víceméně takhle propagovat, chlubit a podobně. Že si myslím, že by s tímto absolutně vůbec žádný nebyl problém a organizace by to podporovaly. Tam jde jenom o to, aby ten World Championship byl čistě jako nějaký takový turnaj a nebylo to něco jako Road to Rio, jak je teďka. Kde musí se hrát třikrát nějaký turnaj, pak se hraje velký major a podobně, takže to je strašně časově náročný. Kdyby to bylo něco, co je minimálně časově náročný a musí se pro to obětovat ne minimálně času, ale ne tolik času, jak pro ostatní turnaje, tak si myslím, že by určitě většina organizací by tohle 100% povolila, protože to je taková vizitka pro tu organizaci, že mají hráče v reprezentaci národní, která teďka jede na nějaký velký turnaj. Já mám takovou menší pikošku ze strany League of Legends turné. Ten vlastně původně měl být zaznamenán od Riotu jako oficiální součást nějakého Riot plánu na celý rok 2020. Nakonec od toho Riotu stoupil, takže původně z původního názvu European Nations Cup in League of Legends European Nations Cup se to zkrátilo jenom na Stay Home Europe Cup,
tak my jsme tam právě řešili, že bychom vzali skrz SUBu ty nejlepší český hráči, který hrajou zrovna teď v LEC, v RL. A vlastně zjistili jsme takovou jako zajímavou věc, že všichni ty hráči, když podepisují s týmama nějakou smlouvu, tak zároveň podepisují i takovou menší dodatkovou smlouvu s Riotem, že hráči nebudou hrát jinou ligu, než kterou Riot podporuje, nebo kterou Riot, která je Riotem přesně jako svázaná a má s ní jako oficiální deal, což na jednu stranu je strašná škoda, že nedovoluje těm hráčům hrát jako ty jiný ligy, zvlášť teď v době tryoutů a pauzy. A na druhou stranu to zase jako chápu z toho Riot pohledu, že on to bere ty hráče jako content makery, content creatory a staví na nich všechny ty jako komunikace, staví na nich ty plány marketingový a PR-kový, takže na jednu stranu škoda, na druhou stranu třeba snad v budoucnu něco povolí a bude to fungovat. Dobrý, Tučňáku, máš něco na závěr, nějakou koncovku? Já nevím, mám nějakou koncovku? Asi nemám žádnou koncovku, já jsem dneska takový negativní. Já si myslím, že fakt tam je největší problém tom, že se tam prostě bijou dvě věci dohromady. Buď týr jedna, který bude epický, kde fakt ty organizace budou moct říct, máme někoho v repre, hráli tady na tom eventu, ale tam se to prostě, je dobrá šance, že se to bude krýt s těma top hráčema, s jejich schedule, s jejich prostě harmonogramama a bude to problém. A nebo je tady ten tier 2 event, který zase mám strach, že prostě si na sebe nevydělá, když to řeknu, že prostě tam o to nebude zájem se na to dívat, nebude zájem tam fandit jakoby Bčku, když tam nebudou ti nejlepší, největší hvězdy. Takže ono je to strašně složitý tady tohle sto a já říkám, že ne, protože mě moc nenapadá, jak to udělat a nerad bych, aby prostě se něco vytvořilo, co zhoří jak papír a zabije to tady tuhle tu cestu navždy, protože si myslím, že ty příběhy jsou tam prostě určitě jedny z těch nejsilnějších. Dobře, tak to bychom tady měli na závěr. Já věřím, že kdo si nás dneska poslechl a vydržel až do konce, tak se dozvěděl něco zajímavého. Třeba si i změnil vlastně názor na celou tuhle problematiku, protože to je samozřejmě hodně široká, víc než tu za hodinu dokážeme probrat, ale i tak. Věřím, že to bylo přínosné, takže ještě jednou poděkuji svým hostům. Dneska tu byl se mnou Jirka Pacovský. Ahoj a díky, čau. Druhý tu byl CSKař Lekr. Díky moc, mějte se. A spolu s Tučňákem jsme vás tady provázeli, jako vždycky. Takže opět příště se mějte krásně a zase čau. Čau.